Rád bych vám ukázal, jak si připravit sněhové pusinky. Když připravujeme vánoční pečivo, tak v mnoha receptech potřebujeme jenom žloutky. Na konci toho pečení se často stává, že vám přebývají bílky. Proto bych vám rád ukázal tady ten velice jednoduchý recept. Zároveň se zbavíte bílku, ještě máte jeden druh pečiva. Takže přidáme bílky, přidáme moučkový cukr, přidáme citronovou šťávu, to tomu dodá takovou svěžest, protože je to samozřejmě jinak hodně sladké. Dáme do robotu a ušleháme v hustou pěnu. Tak, sníh máme ušlehaný. A jediné, co teď potřebuji udělat, vzít pečící plech a papír. Jednoduše za pomocí lžíce dávám takhle jednu vedle druhé. Takhle pokračuju tak dlouho, dokud nemám plný plech. A potom je jednoduše usuším v troubě. Když mám ty pusinky takhle nasázené jednu vedle druhé, tak je dám do předehřáté trouby na nějakých 70 stupňů. Dle mé zkušenosti sušíme takové 2 až 3 hodiny. Vůbec není od věci dělat tady to úplně třeba po skončení pečení. Můžeme ještě využít nějaké zbytkové teploté trouby. Tak zhruba tak po těch 2,5 až 3 hodinách mám takovéhle usušené pusinky. Co je samozřejmě důležité, aby zůstaly hezky bílé, jsou to bílky, nebylo by dobré, aby jsme nějak upekli. Bílkové pusinky s citronovou příchutí máme hotové, já myslím, že se nám docela povedly. Budu rád, když tady ten zbytkový druh pečiva vyzkoušíte a použijete. Určitě budete spokojeni a s nimi i všechny, kterým dáte tady to pečivo ochutnat. Děkuji vám za pozornost a kdyby vás cokoliv zajímalo, tak jednoduše dejte vědět a my to pro vás natočíme. Díky.